Dámy a pánové, v dnešním videu bych vám chtěl ukázat takový skrytý místa v Japonsku, o kterých se skoro vůbec nemluví. A přijde mi, že tyhle ty místa si zaslouží víc pozornosti než mají. Actually, tady máte tak krásnou přírodu, stavby starší, než si vůbec dokážete představit, a místa, o kterých se na českém internetu vlastně skoro vůbec nemluví, a přijde mi, že je to docela škoda. Takže se pohodlně usaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu a jdeme na to. Že zdravím vás u dalšího vlogu. Tenhle vlog bude složený z Mount Fuji, ten nejvíc zase klasický ikonický výhled z TikToku. Pak máme Kamikochi a Narajuku. Kamikochi a Narajuku dle mě strašně moc z vás nezná. A jsou to takový skrytý džemy Japonska. Actually na českém YouTube jsem ještě vůbec nikoho neviděl, že by vyloženě tam cestoval, nebo že by ukázal, jak to tam vypadá, jak se tam dostat, takže tohle všechno v tomhle videu bude. Mega se na to těším a actually mě zajímá, jestli to bude stát za to, protože jsem viděl jsem na anglickém YouTube nějaký recenze a tady to a celkově jak to vypadá, na těch videích to vypadá neskutečně, ale víme jaká je realita, takže vám chci ukázat, jak to bude celý vypadat a jestli to vůbec stojí za to, protože o tom nikdo moc nemluví, neviděl jsem žádného Čecha, že by se tam podíval, takže jdeme si to ukázat, ale ještě předtím jdeme do Family Martu, si koupit nějakou snídani a rovnou jedeme na Mount Fuji. Jede si tam z Tokia, se tam jede 3 hodiny a pak 3 hodiny zpátky, takže je to taková delší cesta, ale za ty vyhlídky to stojí a dneska má být fakt hezky, že by měla být vidět Mount Fuji. Jak dlouho je to? Nebo kolik dní v roce je vidět toho? Asi nějakých 80 i s mrakama, ale úplně čistě bez mraků asi tak 30. Okay. Takže úplně čistě bez mraků jde vidět 30 dní, což je mega rare. A dneska jsme koukali, že by měla být vidět, takže bychom měli mít to štěstí. Takže jdeme se zbalit a jdeme na to. Jdeme grebnout naši klasickou snídani a to je tohle onigiri. Už jsem se to naučil otevírat od minulého vlogu, to naučil otevírat. Normálně jsem na sebe pyšnej. Jdu si dát ještě nějakou vodu, jenom na cestu, tohle moje snídaně. Prostě voda, onigiri, tohle lifestyle milu. Takže máme opening po druhý, předtím jsem nevěděl, jak se to otevírá. Máte vždycky takhle čísla, 1, 2, 3. První, máte jedničku. To stáhnete takhle dolů. Tohle to stáhnete dolů. Děláte to takhle přes celý. Takhle to přitáhnete. Dělá se vám tohle a takhle roztrhli to. Teď máte dvojku, půl. Takže dvojku vytáhnete. Máte další kus. Dělá se vám tohle. Vytáhnete jenom trojku. Tak už jde trošku těžejc, ale je to furt v pohodě. Vytáhnete a máte to takhle. To si jenom přeložíte, pak ten kus, jeden druhý. A máte onigiri, nejlepší jídlo na světě. Jdeme se nažrat. Zdravíme kanál Jdeme žrát, protože tohle je ikonik. I know sometimes life can be tough, and you feel like you just had enough. Počasí tady je úplně dokonalý, jakože svítí slunce, kdyby nefoukalo, tak je zbytečně velký vedro a tím jak fouká, tak je vlastně strašně příjemně a zase to tady má svůj vibe, akorát to moře se mi to tady líbilo víc, si budem video z Kamakury nechám tady připnutý, ale tohle je taky jako hodně skvělá věc, jaké jsou mezi váma ty hory a všechno. Tím, že jste celou dobu v betonové džungli v Tokiu a najednou se prostě objevíte v horách, kde je všude zeleň, tak vlastně a máte to tak nějak, tohle je 3 hodiny, to je hodně, ale tak jak Kamakura je hodinu, takže si dokážu představit, že tam bych úplně v pohodě jezdil každý víkend. Takže jdeme si dát něco k jídlu a jdeme na to. Jinak, to ještě nevím, jestli jsem řekl, takoyaki je vlastně těsto. Většinou se může dělat na víc způsobů. Nejznámější je, že vezmeš těsto, mrskneš do toho chobotnici, osmažíš to, dáš to je všechno. Prakticky je to jenom těstíčko osmažený s chobotnicí a k tomu přidáte nějakou mačku. Upřímně
Když bych si to měl dát znova, asi bych si to nedal. Ale za taste test a za tu zkoušku, když už někde jste, tak minimálně to zkusit a dát si to, není to špatný. Rád bych vám něco řekl, ale nejdřív to musím rozdechat, protože jsem nechal dole plíce, co si se pro ně musím stavit. Ale tohle je ta věc, kvůli který jsme sem šli. A tamhle nahoře je ten výhled. Upřímně nechápu, že to tolik lidí vyšlo. Být 130 kg macek, tak si myslím, že tady ty schody nevídeš. Normálně na féra si myslím, že jsi bez šance. Actually se těším na to, jak to bude vypadat. Je to zadarmo, zdravíme Maxa Bance, ale jakože v Tokiu úplně uprostřed se cítím, že je méně lidí než tady. Ale tady ten výhled mi přijde, že za to docela stojí. Turistická pasce jo, ale tohle je na jednu stranu pěkný a to nejsem moc člověk, který by oceňoval nějaký tury a takovýhle věci. Jsem spíš takový chcípák od kompu, ale takovýhle věci jsou fakt hezký, takže se jdem podívat na ten výhled. Just remember that I'm here to cheer you on. Yeah, I wanna pick you up from the ground, let you know that I'm always around, 'cause I know we can make it, yes we can make it. Další den cesta do Kamikoči. Cesta do Kamikoči je asi taková nejdivnější věc na tomhle všem. Musíte nejdřív z hlavního města Tokia se dostat do Matsamuta. To je u horské části takový městečko a z toho městečka se potom musíte dostat na zastávku Shin-Shimashima a hnedka potom z téhle zastávky, kde prakticky není vůbec nic, se dostáváte autobusem za 60 minut přímo do Kamikoči. A s dopravou je to takový těžší. Určitě doporučuji vzít si sebou hotovost. Nikde se nedá skoro zaplatit kartou, takže hotovost je must have v takových místech v těch horských částích. Takže už jsme na cestě v Kamikoči. Náš trip následují samé problémy. Čím začít? Byli jsme hnedka potom, co jsme přijeli, tak jsme se šli ubytovat, nebo my jsme se ani neubytovali, protože neměli ready ten room. Ale nechali jsme tam bágly a hnedka jsme jeli do Kamikoči po tom, co jsme se najedli. Teď jsme v Kamikoči. Teď jsme v Kamikoči v takové horské části. Máro, ještě kecat nejsme. Nebo jako jsme blízko Kamikoči, teď se tam dostaneme autobusem, ale doprovází nás samé problémy. Je teďkon, počkat, abych nekecal. Momentální chvíli je 15:27 a poslední bus, co tam teď jede, je v nějakých 16:30 až 17:00 jede poslední autobus odtamtud, což máme tak hodinu a půl, maximálně 2. Celý výlet trvá mezi 6 až 8 hodinami. Musíme dát trošičku speedrun, protože jsme jaksi nečekali, že to trvá tak dlouho. Přijeli jsme díl, než jsme čekali, na vlaky jsme čekali o půl hodky, takže se všechno tak nějak prodloužilo. Takže tenhle výlet prostě musíme udělat rychleji. Bohužel to nejde udělat jinak. Maximálně, že bychom tam jeli zítra. Jinak výlet je docela drahý a jsem v autobusu, takže musím trošičku potichu. Jsem tady pořád upozornění, takže doufejme, že se vám dostane co nejrychleji a ukážu vám toho co nejvíc. Jedeme. Jinak, co se týče ceny autobusu tam, pohybuje se to kolem 470 až 500 korunama za jízdu. Přijde mi, že to je docela dost, ale jsou to jediný autobusy a jediný spoj, který tam jede, takže na to mají takový monopol, takže je asi trošku jasný, že to stojí tolik peněz, ale co musím dát obrovský prompt řidičovi, který jezdí na nejvíc úzkých uličkách, které tam vůbec jsou, já bych se na 100% vyboural, jakože bez debaty. Takže tady být řidič rozhodně nechceš. A jenom po cestě začínáš strašně moc obdivovat tu přírodu a celkově, jak se to kolem tebe mění. Už jenom po cestě prostě víš, že to bude úplně jinde. Celý ten výlet a celkově ta příroda tam je prostě neuvěřitelná. A je to srovnatelný s Alpama a takovýhlema místama, akorát prostě tím, že to je v Japonsku, tak to taky je úplně něco jiného, než máme tady v Evropě. Doufám, že vás teďkon vezmu s sebou a užijete si ten nejhezčí výhled, který já za celý svůj život osobně viděl. Takže jsme v Kamikoči na trip, který trvá mezi 4 až 6 hodinama. Máme hodinu. Jakože, co se musí nechat, že my jsme normální dementi na tohle. Jakože
to je hustý, ale ty výhledy stojí za to, už to vidíme. Předtím, než vám ukážu celý ten výhled, bych strašně rád, kdybyste na tohle video dali odběr, nebo na telekanál dali odběr a celkově na tohle video like, protože se honím jak pes. Přijde mi, že to za to stojí, takže vám jdu ukázat ten nejlepší výhled dle mě, který existuje. Jdeme na to. No, osobně mě zajímá, co na tenhle ten výhled říkáte, protože já, když jsem tam přijel, tak jsem z toho byl absolutně hotový. Já jsem nikdy v životě neviděl nic takového, ani jsem nikdy v životě nebyl v Alpách, ani takovýchhle věcí mimo zimu, takže tohle pro mě byl úplný nonsens a vypadalo to fakt neuvěřitelně. Pokud můžu doporučit jednou za život, tohle je prostě must have trip. Dle mě nikdy v životě nemáte šanci vidět něco tak úžasného. Těchto míst na světě je pár, přijde mi, že to je úplně neuvěřitelné. Takže už jdeme zpátky, prohlédli jsme to, co nejrychleji jsme mohli. Pokud můžu dát doporučení předtím, abyste nebyli jako my, tak na 100% doporučuji fakt trip na 3-4 hodiny. Pokud máte rádi jako chození a projít si to fakt celý, tak klidně těch 5 hodin, něco takového. Nemusíte vůbec pospíchat a jako víc si to vychutnat. Pokud nemáte tak rádi procházky a spíš si chcete vyfotit věci a takovýhle, tak abyste měli víc signature spotů než my dva ty hlavní, který jsme jakoby chtěli vidět. A tím, že jsem to neprošel ještě pořádně celý, tak jsem ještě musím určitě znova. Ale jako třeba oproti Fuji. Fuji je taky krásný výhled a všechno, ale tady toho máte daleko víc a přijde mi, že to fakt stojí za ten trip. Přijde mi, že to je i něco jiného než v Evropě, Alpy a takovýhle věci. Je to podobný, ale v hodně smyslech je to jiný. Třeba ty medvědy, jak jsem říkal, že tady jsou, což jako není zas takový halus, ale třeba opice i tady můžete najít občas, když jdete na těch procházkách a takhle. Takže minimálně těch 5 hodin a fakt si to projít hezky. Doporučuji tohle místo, dám takovou 9 z 10, možná 8 z 10, protože ta doprava, ono to strašně vypadá, že jako když to napíšete AI nebo na internet, tak tam píšou, no vezmete si vlak, pak si vezmete bus, máte to kousek, máte hezký výhled, takhle nějak to vyzní. Jedete hodinu něco vlakem, pak jedete hodinu něco busem sem, takže čistě jedete 2 hodiny sem a 2 hodiny zpátky do Matsamuta, to je nejbližší město, já vám sem dám mapu, to je nejbližší město od Kamikoči do Matsamuta. A pak pokud jedete v ten den, co my jsme jeli, protože my jsme dneska upouštěli Tokio, tak jedete ještě 2 hodiny Shinkansenem a
do Nagana a z Nagana jedete do Matsumoto taky nějak 2-3 hodiny. Ale náš vlak měl ještě zpoždění jak třeba 40 minut z Nagana do Matsumoto, takže to byl takový halus. Díky tomu, že máme rýmu a jsme takový nemocnější, tak naše výkony nejsou 100%, ale vypadá to tady nejlíp na světě. Vypadá to nějaký Yosemite nebo něco takového, i když jsem v Yosemitech nikdy nebyl, ale podle videí od Davida nebo od takových lidí to vypadá strašně podobně, ale má to úplně jiný vibe, takže doporučuju se sem aspoň jednou za život podívat, když už budete v Japonsku, tenhle trip je must have. Jedeme na hotel, už se těším, až se odpočinu a zítra máme Narajuku. To je taková dřevěná samurajská vesnička. Moc jsem se o tom nezjišťoval, scháněl jsem to, ještě zjistil nějaký podrobnější info, protože si myslím, že tyhle ty místa si to zasloužejí. A zítra máme teda Narajuku a pak se vydáváme do Kyoto, ale Narajuku. Neslibuju si o toho moc, ale zatím mě vždycky každý trip tady překvapil, že je všechno fakt hezký. Nevím, jestli to moc kreslený, myslím si, že mám růžový brejle, co si budem, ale fakt to je krásný a jako proti Evropě je to úplně nesrovnatelný s ničím, takže jedeme domů, odpočineme si a zítra na Narajuku. Takže dáváme spawn do našeho dalšího dne. Už jsme v Narajuku. Jenom teďkon jsme ještě na stanici, jakoby na vlakové stanici. A první, co uvidíte, když vyjdete, tak je tohleto. Jakože čistě ta stanice vypadá takhle. To je prostě taková dřevěná chalupka. A kámo, už teď vím, že to bude strašně dobrý. Jdeme si dát nějakou maličkou svačinku, protože jsme nic neměli. Je čas oběda a už bych si jako trošičku něco dal, jenom ať hodíme do žaludku, jinak je mi 1000krát líp, rýma už přestává. Jedeme, nebo spíš jdeme do Narajuku, nemůžu se dočkat. Jinak, co mi nikdo neřekl, tak hnedka jakmile vyjdete z té stanice, na kterou přijedete, tak na Narajuku máte hnedka u toho. Máte to ani ne minutu pěšky, hnedka co vyjdete z té stanice, tak prostě vidíte tu nejvíc ikonickou ulici, kterou vůbec můžete vidět. Zajímavosti o tomhle místě, o kterých jsem třeba vůbec nevěděl, tak všechny tady ty stavby, které vidíte v pozadí, tak jsou postavený bez jakýhokoliv hřebíku. V těch stavbách není ani jeden hřebík. To mi přijde crazy, že vůbec takovýhle věci dokážou stát. Jinak ještě cesta z Matsumoto do Narajuku stojí nějakých 100 korun a myslím, že máte přímý spoj hnedka z Matsumoto do Narajuku a pokud už budete v Matsumoto a pojedete třeba do Kyoto, tak tohle je zastávka, kterou prostě chcete vidět. Není to tak drahý a přijde mi, že to fakt stojí za to. Nejlepší na tom je, že to prostě máte hnedka u toho, takže vyjdete ze stanice, za minutu vidíte ten nejhezčí výhled, který vlastně máte. Jinak, co je ještě zajímavý na tomhle místě, tak tam vůbec nejsou jako dráty. Všude v Japonsku máte kabely a celkově v Asii máte kabely vedený všude po vrchu a máte to strašně moc vidět, což je jako pro nás Evropany strašně divný vidět, ale tady na tomhle místě to je skoro stejný jako v Evropě. Všechny kabely a všelijaký takovýhle věci jsou vedený v zemi, takže to je fakt hustá věc, která na tomhle místě úplně mění normu japonská, že prostě ty kabely jsou v zemi, což je mega hustá věc a tohle místo je fakt strašně kouzelný. Jak máte tu vesničku uprostřed hor, všude kolem vás je zeleň, tak to prostě vypadá strašně dobře a tím, že to je fakt blízko od té stanice, tak nemusíš chodit daleko pěšky. Máte tam všechno celkem levný. My třeba za oběd jsme tam nechávali 100 a bylo to strašně velký. Celkově ty ceny tam jsou strašně nízký. Třeba hůlky, já jsem si tam kupoval hůlky, tak ty stály nějakých 25 korun až 30 korun, ale byly to takový ty namalovaný a prostě spíš zážitkový, než že byste si to koupili jako na jedení. Takže to je fakt hustá věc o tomhle místě. Tohle místo je fakt strašně hezký. Domácí do nudle.
Jinak tohle místo je fakt skvělý. Jedno z nejlepších. Záleží, co od těch míst chcete, protože tyhle 3 místa, co jsem sem dal, to Fuji, Kamikochi a Narajuku, tak každý má něco jiného. Kamikochi je nejtěžší se dostat, rozhodně nejdelší cesta, ale zároveň pak, když chcete jako na delší dobu tam být a jako fakt si to projít, tak to za to stojí. Pak jestli chcete třeba nějaký fotečky, trošku se podívat do hor, tak bych to 100% spojil s Matsumotem a Narajuku. A pokud chcete od toho tripu trošku něco jiného ještě vyloženě si dát jenom fotku a vypadnout, tak Fuji si myslím, že, nebo ten výhled zrovna Fuji, tu jednu věc, kterou my jsme viděli, tak je ono. Můžete si u Fuji udělat taky delší výlet, jako celodenní, a musíte pak jít ještě do středu, tam je taky strašně krásný výhled, ale na to my jsme už neměli čas. Chtěli jsme hlavně tím, že máme omezený čas docela, tak jsme toho chtěli stihnout co nejvíc a zároveň jsem vám chtěl ukázat, jak se na ty místa dostává, jak dlouho to přibližně trvá a kolik co stojí. Takže to byla taková hlavní mise toho, vám ukázat takovéhle věci, kdyby náhodou jste sem chtěli jet, že takovéhle místa jsou jakože fakt hezký a s Evropou se to úplně nedá srovnávat. Takže to bude k tomuhle videu všechno. Doufám, že jste si ho užili, protože já jsem si to nesmyslně užil. Doufám, že jsem vás tím, že jsem to natáčel, trošku přenes jako se mnou, abyste si to užili. Logicky si to asi nemůžete užít tak, jak já, když jsem tady, ale minimálně doufám, že ten pocit toho nadšení a trošku ulehčit víkend tímhletím vlogem se mi povedlo, takže vidíme se u dalšího vlogu. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, neskutečně mi to pomůže. Díky tomu, že v budoucnu mám velký plány, což už jsem říkal, tak mi takovéhle věci nesmírně pomáhají a minimálně uvidím, že vás to baví a že jako bych měl v tom pokračovat. Takže tak, díky, čau, vidíme se u dalšího videa.